Já když jsem se dozvěděl, že bych měl moderovat předávání certifikátů kvalitní firma, tak jsem se samozřejmě zajímal o to, co to obnáší. A když jsem zjistil, že je to vlastně hodnocení od zákazníků, že je tam vždycky ta zpětná vazba od těch, pro které ta služba je určená, tak se mi to moc líbilo. Je nám velkou radostí i ctí, že jsme se tady setkali v takto hojném počtu a představím vám předsedu Asociace dodavatelů montovaných domů, pana inženýra Blahu, a požádám ho o pár slov na úvod. Děkuji. Vážené dámy, vážení pánové, já jsem taky velmi potěšen, že letošní slavnostní předání certifikátu kvalitní firma je zorganizováno jednak na jednom z největších veletrhů, nebo největším veletrhu stavebním v České republice, ale hlavně, že si organizátoři této slavnostní akce vybrali prostředí stánku Asociace dodavatelů montovaných domů. Mě to těší zejména z toho důvodu, že my máme řadu společného. Jedním z hlavních atributů práce asociace je, abychom stavěli kvalitní domy a abychom měli spolehlivé, spokojené zákazníky. A asociace pro certifikaci v podstatě ověřuje spokojenost zákazníků a na základě vyhodnocení odpovědí potom buď udělí nebo neudělí certifikát. Můžeme-li se nazvat kvalitní firmou, můžeme-li to dokázat, že jsme kvalitní firma, tak je to přesně to, co dnes naši zákazníci potřebují a chtějí slyšet. Ocenění kvalitní firma je pro nás závazek. Řadu let se snažíme o to být mezi těmi, kteří jsou spolehliví dodavatelé, a když to je ověřeno nezávislou institucí, pak to má větší váhu. Naši zákazníci to vnímají velice pozitivně. Ocenění kvalitní firma pro nás znamená určitou zpětnou vazbu, tedy pozitivní, dobrou našich zákazníků, že vlastně jsou si už na začátku jisti, že jednají s kvalitním dodavatelem. Díky dlouholeté spolupráci asociací APC se můžeme podívat z očí zákazníků na naši tvorbu. Ocenění kvalitní firma je roční výsledek celého týmu. Patří to k nejcennějším oceněním, která firma dostává. Naše firma již získala toto ocenění po čtvrté v řadě. A pro nás je to motivační signál do příštího roku, protože je samozřejmé, že pokud nás naši zákazníci oceňují hodnocením 1,07 jako ve škole, což je známka vynikající, tak nás to samozřejmě tlačí do toho, abychom příští rok důvěru našich zákazníků nesklamali. Většina zákazníků si chce poslechnout zkušenosti z těch našich zákazníků, aby si mohli udělat sami názor, a samozřejmě potom už je to takový malý rozhodování, kterou firmu, a zrovna kvalitní firma, nás může posunout do těch předních žebříčků. Pro celou firmu je velmi důležité každým rokem obhájit ocenění kvalitní firma a klademe ho na hodně vysokou úroveň. Celofirmním cílem je, aby každý náš zákazník byl spokojený, mohl si podle našeho projektu postavit svůj vysněný dům. Ocenění kvalitní firma pro nás znamená zásadní hodnotu, kdy získáváme pozitivní reference od našich klientů. Víme, že si naši klienti ctí a váží naší práce. Filozofií naší společnosti jsou hodnoty, kdy ctíme našeho klienta a dokážeme měnit sny o bydlení ve skutečnost. Zisk tohoto ocenění pro naši firmu znamená do budoucna především závazek. To závazek vůči našim zákazníkům, kdy si dobře uvědomujeme, že splňujeme ve většině případů jejich životní sen o bydlení. Získání ocenění kvalitná firma je pro nás společnost velkým přínosem, nakolko je toto hodnotení od našich zákazníků. Toto ocenění jsme získali už po třetíkrát a budeme se snažit, aby jsme vlastně toto ocenění obhájili i po další roky. Toto ocenění naše firma získává již po čtvrté řadě, což považuji za potvrzení toho, že svou práci děláme dobře. Zároveň je ocenění pro nás přínosem při získávání nových zakázek, ale také závazkem do budoucna udržet si kvalitu a zároveň jméno kvalitní firma. Pro naše zákazníky je to ověřená reference, kde vidí, že naše firma provádí práce ve vysoké kvalitě
a ke spokojenosti zákazníka. Pro naši firmu ocenění kvalitní firma znamená především odlišení se od konkurence a zároveň takový jakoby návod pro zákazníka, jak si najít tu správnou firmu, tu, která mu dodá materiál včas a v potřebné kvalitě. Naši zákazníci vnímají toto ocenění velmi pozitivně, v podstatě jim umožní právě najít si tu správnou firmu. To znamená, je to pro ně jakási jistota, že již někdo s naší firmou spolupracoval, byl spokojen a získal tu svoji terasu, plot či obklad v potřebné kvalitě a potřebném čase. Ocenění kvalitní firma znamená pro naši firmu velmi důležitou zpětnou vazbu. Získáváme tím průzkum spokojenosti zákazníků a informace o tom, že by nás doporučovali i ostatním, případně by si nás příště ještě objednali na další akce. A máme zároveň náměty od zákazníků přímo, co ještě můžeme do budoucna zlepšit, abychom byli ještě kvalitnější. Celý ten vývoj té firmy nebyl vlastně na té Moravě úplně jednoduchý, takže paní majitelka se hlavně zasazovala o to, aby vlastně všechno, co můžou dělat, dělali co nejlépe. A tím, že vlastně dostali to ocenění, tak je to takové, aby ještě vydrželi a pokračovali a že to má smysl, ta jejich práce. Víme, že zlaté nemusí být svaté a svaté je, co s láskou uděláte, takže pro nás ocenění je vlastně takovou odměnou za to, že svoji práci děláme rádi. Já si myslím, že to je prestižní značka, že zákazníci to vnímají velice prestižně. Ve všech oborech se už začíná trošičku více dívat na tu kvalitu, nejenom ta nejnižší cena, takže věřím, že i ti zákazníci, kteří hledají kvalitu, si tu kvalitu najdou. Kvalitní firma je ocenění klientů, to znamená referenci. Velmi dobrou referenci. My to tak vnímáme už druhý rok po sobě a doufám, že ty klienti to budou vnímat taky. Ocenění kvalitní firma znamená pro nás velkou pochvalu za to, co děláme. Myslím si, že naše firma má velké množství certifikátů technických, zároveň máme certifikáty i ISO 9001, necháváme si zpracovávat rating, ale žádný z těchto certifikátů neřeší spokojenost našich zákazníků. Myslím si, že pro spokojenost zákazníka neexistují žádné normy ani předpisy. Spokojenost zákazníka ověří sami zákazníci. Ocenění kvalitní firma pro naši firmu v praxi znamená velmi mnoho. Je to důkaz naší reklamy a zpětná vazba od zákazníků, že jsou s naší prací spokojeni. Zákazníci toto ocenění vnímají velmi kladně, ptají se nás, co toto ocenění znamená. Poté, co jim to vysvětlíme, tak jsou z toho velmi nadšeni a dovoluji si říct, že nám i o to víc věří. Krom toho, že můžu tady to ocenění prezentovat na svých stránkách, na materiálech své firmy, tak se mezi tím dozvídají i naši zákazníci mezi sebou vzájemně tohleto ohodnocení a předávají třeba svým rodinným příslušníkům, známým a kolegům, takže určitě je to přínosem pro získání dalších nových zakázek. Firma Falcon Media Broadcast se ráda podílela na předávání ocenění kvalitní firma ověřeno zákazníky, protože se nám líbí smysl celého projektu a jsme rádi, že konečně zákazníci mohou doporučit zákazníkům, kdo je na trhu skutečně nejlepší.